Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky 2.0. Čau, čau. Tak jo, pokud se koukáte na tohle přímo po předchozím díle, a pokud jste ho neviděli, určitě doporučuji zkouknout, bylo to hodně zajímavé, tak možná si říkáte, kde to sakra jsem. Je to taková naše malá nová bejska, kterou jsme stavili na streamu. Dal jsem si challenge postavit bejsku s nulovýma surovinama, takže prakticky všechno, co je tady, tak jsme vybudovali od nuly, čili jsme museli tyhle si suroviny natěžit. Mělo to taky další důvod, a to ten, že jsem měl přetočený videa a nechtěl jsem spoilerovat na stream progres, který jsme měli. No a tohleto je bejska, kterou tady máme na tomhle ostrově a kterou nejspíš do budoucna ještě využijeme, takže já si myslím, že se to nestratí. Ale pojďme se teďko přesunout k nám domů a zapracovat na tom, co nás dneska čeká, a vy víte, co to bude. Ano, vítejte tady u nás v bejsce a dneska nás čeká, jak už jste si nejspíš mohli přečíst v názvu tohohle z toho videa, a pořídit si jisté vozidlo, plavidlo jménem Shrek, teda Prawn. Ale samozřejmě to bude Shrek. Takže pojďme na tom zapracovat a kde jinde Prawna udělat než naší klasické mobilní loděnici. Avšak trošku se obávám, že tady hnedka potom, co skočíme do hlubin, tak jako vidíte, jaká hloubka je tady, takže až Prawna vytvoříme, tak se pro něj budeme muset ponořit docela dost hluboko. Ale myslím si, že to nevadí a to bude potom něco, co budeme muset trošinku... Halo? to bude nějaký renonc? Co se tady děje? Dobře. V pořádku, neptejte se mě, já nevím, ale byla tam. Tak, pojďme se podívat, co nás bude stát Prawn. Tak, mobilní loděnice. A úniková raketa Neptun, to ještě nebudeme dělat. Tak, máme tady Prawn. Dva ocelo-plastové ingoty, dva aerogely, tvrzené sklo, dva diamanty a dvě olova. OK, to by snad neměl být až takový problém, takže akorát jedno tvrzené sklo, zbytek dvakrát. Dobrá, tak jo, pojďme se podívat, jak moc jsme schopni tyhle suroviny teďko sehnat, případně jestli máme všechny k dispozici. A začneme asi tím aerogelem. Na to budeme potřebovat nějaký výtrusáčky, takže já si možná ještě než vlezeme dovnitř, tady nějaký vezmu. Respektive bych mohl i tady nějaký rozseknout. U výtrusáčku je mimochodem, pokud to nevíte, taková vychytávka, jo? Když tam zasadíte výtrusáček, který je zdravý, a seknete do něj dvakrát a pak ho seberete, tak máte vlastně úplně zdarma dvě semínka. Protože kdybyste do něj čvachli po třetí, tak on by zmizel. Ale když do něj nečvachnete po třetí, ukážu následovně, po třetí zmizel. Tak ho můžete sebrat a máte výtrusáček, můžete ho znova zasadit a všechno je v pořádku. Takže já tady asi, kde co, já to udělám takhle. Tak, tak. Tak, tak. A pozasázíme tady všechny tyhle ty semínka, co jsme získali. Jinak, mám u sebe dva Seaglidy, je to z toho důvodu, že ten jeden Mark 2 jsem si dělal na stream, abych nespoileroval tu Mark 3. No a taky z toho důvodu, že vlastně ta Mark 3 je v některých případech možná až trošičku moc rychlá. Tak, pojďme dovnitř a pojďme se podívat. Já budu potřebovat to tvrzené sklo, ale na ten aerogel, počkat, pokročilý materiály, tady to máme, budeme potřebovat rubíny. Jasně, tak to není vůbec problém. A potřebujeme dva, takže máme tady dva rubíny. Nope, ale máme tady dva diamanty. Koukám. A olovo potom taky sebereme, seženeme. Tak, dva rubiny tady máme. Krása, nádhera. A výtrusáčky já tady asi můžu takhle uložit, ať se nám neválí v inventáři zbytečně. Tak, další věc, kterou budeme potřebovat, je oceloplastový ingot. Budeme potřebovat jeho olovo, ale to tady nemáme. Litium, titánium, dejme tomu. Máme ho mnohem víc venku v našich skladištích. Takže pojďme si to všechno pozbírat. A zkusíme to udělat jako první. Tady vím, že mám spoustu titanu. A budu jich potřeba 9, teda 20. Takže... tak. Myslím si, že to je takhle správně. Nechtěl jsem mi to počítat, ale pohledem jsem určil, že to takhle vypadá jako 20. A teď se dozvím, jestli to je 20. Tak.
jednou. A vypadá to, že minimálně 20 máme, tak to je pohodě. A po druhé. Každopádně si budu muset skočit pro to lithium. A ještě nabereme teda to olovo, když už budeme tam. A budu potřebovat i nějaký ty zahnutý zuby nahoru. Tohle, tohle. A ty, pokud se nepletu, jsem měl tady. Jo. A naštěstí jsme potřebovali jenom jedno, ale budeme potřebovat ještě sklo, takže nějaké křemínky. Výborně. Takže suroviny na to máme. Pokud jsem se nezmýlil, tak bychom měli mít připravený všechno a dokonce vám tohle ani nebudu muset stříhat, tu přípravu. Tak a uděláme teda tady ještě sklo. A lithium jsem si nevzal. Dobrýnka. Tak teď jako bych to měl střihnout, ale když už jsme se prostě k tomu uvolili, tak prostě nemůže přicházet úvahu, že bych to střihnul. Prostě jedno lithium tady najdeme, i kdyby já nevím co. Tak, jedno lithium tady máme. Krásný. Titánově nám to taky krásně vyšlo, takže všechno super a v pohodě. A pojďme se teda vrátit sem. Nejvíc mi štve, že musím kvůli fabrikátoru vlézt dovnitř vždycky tady tou animací těch dveří a tak dále. Tak, pokročilé materiály, uděláme dva aerogely. Takže jeden a druhý. Potom si uděláme ocelplastový ingot, který trvá trošku díl. Jo, počkat, ještě dvě litia, aha. No tak to nám značně komplikuje naše snažení, ale nevadí. Litium tady máme, naštěstí litia i docela tady pod ostrovem se nachází dost, kdybyste náhodou hledali. A taky se ho celkem dost nachází v tom, nebo na tom druhém ostrově, tam jak jsme byli na začátku dnešního dílu, a v té jeskyni pod tím ostrovem, takže tip pro vás, ale litý a těch čanků, těch litý je poměrně docela dost po celém světě, takže to si myslím, že by neměl být problém. Často se mě ptáte na magnézium, kde se dá najít, a to se dá najít, teda magnézium, magnetit. Dobře, furt si tyhle ty dva pletu, ale magnetit se dá najít v té jeskyně, ještě to ukážu pro jistotu jednou, tady takhle je jeskyně a tam jsou ty červy s těma velkýma houbama a tam je spousta magnetitu, včetně čanku. Tak, máme všechno, co jsme potřebovali, tady jsem se tak nějak jako zamluvil, ale myslím si, že bychom měli mít, tak pojďme udělat pana Prona, no a sešleme ho do hlubin. Je mi to líto, ale musí to tak být, Marišo. A pak se pro ně stavíme, to nevadí. Já doufám akorát, že mi nezapadne někam úplně do nějaký divný textury, to bych opravdu nerad. Tak, pojďme si vlézt sem. Jako já bych tohle to mohl přesunout, to je jako možnost. Ale. You will have to make do with self-discipline. Já se líbí, jak nám prostě tady mizí ze scény. 69. Nice. Tak, no a co budeme potřebovat ještě? Já bych pro pana Prona samozřejmě chtěl udělat co nejvíc a co nejlepší vymoženosti. Budeme určitě potřebovat drapák na laně. Už zase nemáme energii. No, to je něco, na co bychom měli taky ještě trošičku. Maličko. Jo. Maličko na tom zapracovat. Takže víte co, já si tady jdu vyřešit naše energetické problémy, respektive naházet nějaké věci do bioreaktoru a hned jsem tu. Jo, bioreaktor máme aktivní a mimochodem je velice vroucí debata ohledně tohohle z toho filtrovacího zařízení. Spousta z vás mi psalo, že nebude fungovat, když není pod vodou. Ono funguje, jak můžete vidět, a spousta z vás mi potom psalo následně, že funguje, ale funguje velice o dost pomalejš. A že nefiltruje sůl. Tak sůl tady nemáme, ale píše to, když to má energii, že sůl to má 100%. Tak nejsi si jistý, jestli ta sůl tam skončí. Je možný, že ne, a je možný, že opravdu to je udělaný tak, že to filtrační zařízení nad hladinou vody prostě nemá z čeho tahat tu vodu, kterou filtruje. Takže, a to je chytrý, to tahá z vlhkosti vzduchu a tím pádem to trvá o dost pomalej. Já si tady každopádně tu jednu flašku vezmu, bude se nám hodit na cestách. Pojďme se možná tady najíst zbytkového lucernového ovoce, tou vám kněžno na cestu posvítím. A tady si vezmu ještě nějaký baterky, já jsem si tady nechal nabíjet, dvě by nám mohly stačit, i když já si asi vezmu tři. A ještě si tady v buildru prohodíme tuhlectu. Tak, krásná nádhera. A tuhlectu si dáme dobít.
Tak, paráda. Údržba byla provedena. Čeká nás tady potom ještě udělat ten jaderný reaktor, ale to si bohužel necháme až někdy na příště. Dneska máme důležitější úkol, a to pořádně nababušit pana Prona. A koukám, že máme noc. Začíná noc. A to mi asi úplně nevadí, pakliže budeme mít energii z toho bioreaktoru, pakliže to bude stíhat. Takže pojďme se tady vyplavit do této místnosti. Tak. A... Za všechno může Kazma. Pojďme se tady podívat... bez energie. Dobrá, tak se uvidíme až ráno. Tak jo, jsem tady. A začneme ne úplně tam, ale uděláme si pár vymožeností. Ještě než se pustíme do vylepšení Prona, tak mám tady jedno vylepšení pro sebe, ale budu muset zjistit, z čeho se dělá syntetické vlákno. Je to síťovina a benzen. Benzen se dělá z rudého oleje. Dobře, takže síťovinu nemáme tady náhodou někde po ruce. Ano, moje organizace by mohla trošičku být ideálnější. Byla by, kdyby nám tady fungoval ten mod, ale nevadí. Ten rudý olej pro nás není problém. Já si ho můžu buď zajet nafarmit, anebo si ho tady jednoduše utrhnu. Tak, jo, tak. Hop. Ale šuš. Rudý olej. Rudý. Sám seš rudá réva. Tak. Tak, rudý olej. Třikrát to by mělo stačit. A budeme potřebovat ještě... A toto. Plný inventář. Uj. No, dobře, nevadí. Nevadí. Tak v tom případě já si teďko půjdu udělat ten benzen. Musíme to trošičku zvládnout. Mám tady hodně věcí, které chci dneska stihnout udělat. Tak. Výbava. Nástroje, vybavení. Tak a já chci udělat zesílený potapický oblek. Na to budeme potřebovat tyhle vlákna. Rudý olej si tady necháme předělat. A já jsem někde síťovinu určitě měl. Ale úplně jako nevím, kde to bylo. Já si myslím a typnu si, že je to v jedný z těch dvou, pokud ne. A je, výborně. Tak, dobrý, jsem zachráněn. Tak, a pojďme to rychle dokraftit. Tak, jsem to tady problikává. Maria. Já už tady ničemu zde již nevěřím. Tak, syntetická vlákna. A tady se nám přepne zesílený potápecký oblek. Tak, super, čili budeme dostávat mnohem menší poškození, pokud by se do nás rozhodl někdo trošinku hryznout. Což je skvělý. A můžu to vyměnit za svůj antiradiační oblek. Krásný. A zesílené rukavice. A to je, myslím si, všechno. Regulátor, tady máme potom paprikátor. Tak, já tady odhodím toto. Tak, a jdeme na další vylepšení. Tak, já si tady odškrtnu v plánech toto, krásně nádherné, a jako další tady máme pron posílení trysek, takže pojďme se na to rovnou vrhnout. Jasně, jasně, v pořádku, zlom si nohy, ideální před výpravou. no, dobře, budu dělat, že jsem to neviděl. Tak. A moduly pro pron. Tak, posílení trysek pro nás bude hodně důležitý, protože orientace bez posílení trysek není úplně sranda. Další, ale důležitá věc pro nás bude tady drapák na laně. Takže benzen víme, že jsou tři rudý oleje, to je v pořádku, ale budeme muset udělat ještě vylepšenou elektrikářskou sadu a nějaký titány sehnat. To by ale neměl být problém, takže jsem tady hnedka zpátky. Tak jo, pojďme na to. Jsem tady zpátky se surovinova a pojďme vyrobit... No, obojí. Vrtací paže budeme taky potřebovat, ale pojďme začít drapákem na laně. Tak, a vrtací paže. Naštěstí nám zbyly suroviny. Takže skvělý. Já bych tady chtěl potom udělat ještě další dvě věci. A to jest... kde pak to máme? Obecný univerzální moduly tady. Vystužení pláště. Na to budeme potřebovat ještě trošku více diamantu a titánia. Potom bych chtěl ještě udělat vylepšení ponoru, ale na to bohužel nemáme dostatek niklu. Takže to si neuděláme. Ale na co myslím si, že máme dostatek niklu. A, tak ne na tohle, ale tohle bych si chtěl taky udělat. Plazma kanon ruku pro pana Prona. Takže tohle to, s tímhle tím bude cesta do Lost River o něco málo bezpečnější. Takže dejte mi chviličku, já si zase seženu suroviny, hned jsem tu.
Tak, a doslova poslední kousek suroviny, která nám chybí, tak je jontová krychle. Myslím si, že bohužel už máme, nebo takhle, že celkově máme jenom jednu, ale myslím si, že na tenhle ten účel se bude docela dost hodit. Takže, teď se pojďme ponořit sem do Moonpoolu, vyndáme z něj oslíka a pokud to bude možné, tak zkusíme nalodit potom Prona, aby jsme ho mohli přejmenovat a přebarvit na... Vy víte, jakou barvu. A samozřejmě potom už budeme připraveni se vydat na výpravu. To vylepšení ponoru bohužel teďko neuděláme, protože já nemám dostatek niklu. Nikl můžeme najít v Lost River, ale když jsem tam byl se Simotem, tak bohužel se mi ho nepodařilo najít tolik. Ale to nevadí. Tak, pojďme vystužení pláště udělat. Tak a... Plazma, kanon, arm. Na tohle jsem velice, ale velice zvědavý. Takže, OK. Tak, teďko tady pojďme přeparkovat. Přepaparkovat. Tak. Krásné, nádherné. A skočíme tamhle pro našeho pana pro... No jasně, spadni ještě níž. No, je to docela nehezké. Každopádně jsme tady. Jsme tady, přátelé. Oh. Tak tenhle ten pocit už jsem dlouho nezažil. Opravdu dlouho. No a my musíme tamhle. Takže, pojďme ještě vystoupit. A tady, pokud se nepletu, tady na té straně, tak jsou vylepšení. Tak, a jako první věc sem nahodíme... Vystružní pláště, někam sem třeba. Další věc bude posílení trysek. A potom plazma kanon arm a drapák na laně. Tu vrtací paži já asi budu nosit u sebe a budu ji případně prohazovat. Určitě bychom si ale, to mi a teďko dochází, měli udělat úložný prostor, aby jsme tam taky mohli něco dát. Takže tak. No a... Tak tohle, vážení přátelé, ježiš, já mám tam někde bejsku. Dobrý, v pořádku. Tak, pojďme zesílení trysek využít naplno a já zkusím doletět co nejvíc tamhle k tomu, chytit se tam, no, chyt se tam, prosím. Prosím. Dobrý, Tak, pomaličku počkáme, až se nám doplní energie v našich tryskách. Rozhodně nebudu střílet, takže musím zvládnout nutkání mačkat levé tlačítko. Docela hezky to žere energii. To teda musím uznat. A pojďme pomaličku po lehoučku zaparkovat tamhle do toho. Energie kolísa. Chyť mě a drž mě pevně, Josefe. Tak, pojď, výborně, krásný. Jsme tady, vážení přátelé, jsme nahané. Tak, a teď to přijde. Pojďme tady našeho Prona přejmenovat na... Shrek. Třeba. SHR3K. Neboli Shrek. Tak, a barva ponorky bude samozřejmě velice, velice vibrantní a dáme mu takovou krásnou šrekovskou zelenou. Název bude černě a vnitřek, no, zlobři jsou jako cibule, takže vnitřek bude, dejme tomu, takový tmavší. Tmavší zelený. Tak, a pruh bychom taky mohli, ale nevím, kterou barvou, červeně, modře, zeleně, on je to vlastně takový doplňkový pruh, takže černou. Tak. No, to bylo dobrý. No, vypadá trošku radioaktivně, náš Shrek, ale jinak je to docela bombardák. Tak, já si teda ještě pro jistotu koukám, že na to rovnou máme suroviny. A kolik máme toho litia? Jenom jedno. Takže modul úložného prostoru uděláme jenom jeden. Ale já si myslím, že by to mohlo stačit. Zase tolik surovin tam určitě nebudeme sbírat, že ne? Určitě. Tak, dáme to na jedničku, aby jsme si to případně mohli potom jedničku otevřít. No a sestupujeme do hlubin, přátelé. Já nic nevidím. A jakože vůbec nic. Jakože, kde je světlo?
Dobře. Tady možná by se hodilo přilet s kocourem a na lodice. Ale já jsem na kocoura stále ještě trochu nakrknutej, takže bych to viděl tak, že tam dojdem pěšky. A já se ještě vrátím domů rychle. Tak, vždycky osvítím úplně celý oceán. Tak, na jízce a vzít si sebou nějaký jídlo a půjdem na to. Tak jo, stojíme nad propastí a já se pomalu, ale jistě nořím dovnitř. Hořím touhou poznati, jaké to tady bude s panem Prounem. Tím spíše, že máme naši novou hračku. Tuhlectu. Jo. Dobře. Hezké, moc hezké. A není to mimochodem jediná modovaná vychytávka, která nám potom časem pomůže bojovat s nějakými potvorami tady. No ale už nás tohle zatáhlo 4% naší energie, tak asi radši nebudu úplně tady s tím kravnout. Tak, no a pojďme sestoupit do hlubin. Já musím najít tu prohlubeň, která vede až úplně dolů. No, to není tahle. Takže ještě kousek. Vždycky o tom najít ten vstup. A tady, ano, tady je ten velký sešup. Správně. Tady máme varprďáka. Nenaštvat ho, ideálně. Tak a tamhle... Je, něco tady kolem mě prská. Elektrika mrská. Tak, a tady... Oh. Tady jsme na správném místě, vypadá to tak alespoň. Ano. Lost River. Co pak to tady máme? Jaderný reaktor možná? Ano. Tady máme elektrikáře. A tady už nám začínají tyhle ty vodičky. Mimochodem oranžovou destičku stále ještě nemám, takže nemá pro mě, lomeno nás, úplně smysl. Haló, sestupuju. Warper tady. Nemá úplně smysl se vracet tam na tu stranu. Počkat, ale tady. OK. Taky dobrý. Co je tohle? Ale to už dávno máme, to je monitorovací místnost, pokud se nepletu. Já bych řekl, že jsem trošinku zabloudil a nejsme v Lost River. Mám takový pocit. Takže já se jdu vrátit zpátky. Tak, teď už jsme tady správně. Ano. Co jsi říkal, Pepiku? A je po něm! Královské majestátní velkolepé. Tak, no dobrá, nevýhoda je, že tady vlastně nemáme volnou ruku, tím pádem nemůžeme sbírat úplně suroviny za pomoci našeho Prouna. A to bychom měli dělat tím spíš, že potřebujeme hodně toho niklu a krystalické síry. Budeme to potřebovat na další vylepšení, které nás čekají. A tady do té oblasti se vlastně bez Prouna úplně nemůžeme podívat, protože nás to okamžitě zabíjí. Ale to nevadí. To nevadí, vážení přátelé. My to zvládneme a já mu v nejhorším ten upgrade seberu. Nedostane nic. Budeme šetřit, přátelé. Nebudeš tady rozhazovat plazmu na všechny strany. To je schovaný na důležitý okolnosti. Takže tak. Ale můžeme se tady teďko nahlédnout takhle nad začínající, rozprostírající se Lost River, která jde stále níž a níž a už teď jsme na 650 metrech pod hladinou. Takže tady to bude ještě zajímavé. No a jo. Tady se s váma pro dnešek už rozloučím, ale budeme tady, nebojte se, pokračovat hnedka na začátku příštího dílu a čeká nás opravdu rozsáhlý průzkum Lost River. No a s našima novýma hračkama, nebyl jsi náhodou před chvilkou mrtvej? To tady bude přeci jen o to zajímavější. Takže, pokud znáte nějakého Ota, tak ho pozdravujte. No a já se s váma už pro dnešek loučím. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího dílu, takže se držte a načerpejte sílu. Šrek se s vámi loučí. A já vás vyženu loučí. Mějte se krásně. Čau.